Co slanina? To už na první pohled vypadá, že bude dokonalá. Tady v tom hotelu se ke mně chovají tak, jak si myslím, že jsem důležitý. Vypadá to moc hezky. Já bych řekl, že tohle bude možná trdelník. Kolem toho je kuřecí maso, hranolky. Hele, pivo. Jo, je to Česko, koukněte, tohle je naše plastika. Chtěl jsem vystoupit z toho, ale už to pípá na mě. Vůbec nemám tušení, kam tohle jede, ale tak pro ten zážitek. Jak to funguje, tyhle věci? Nemělo by to být. Haló. Hele, tohle bude Slovensko. Jo, to vypadá na Slovensko. Pápá pokojíčku, po dlouhé době se mi nechce z hotelu, věřili byste tomu? Čau, tady pan Plešatý. Zdravím vás z Lucemburska a vítám vás u dnešního videa z jedné z nejbohatších zemí na celém světě. Lucembursko je tak bohatý, že když se podívá na sousední Německo, tak je to jako kdybychom my se koukali na Rumunsko. Lucembursko je tak bohatý, že když se kouká na nás, tak je to úplně stejný, jako když my se koukáme na Bělorusko. A teď jsem tady já, chudej Čech, a tomu bude odpovídat i ubytování. Dnes budeme spát v 5hvězdičce Le Royal Hotels and Resorts Lucemburg. Hotel, v němž jsem vychytal dnes nejlevnější termín za 270 € pro jednu osobu na noc. V ceně mám wellness, ale budu si muset připlácet za snídani a za parkování. Takže se přiblížím za dnešní noc tady v Lucemburku k 10 000 korunám zhruba. Hotel má na Bookingu hodnocení 8,8 bodů z 10 a někteří hosté si stěžují na snídani, což mě pravda trošičku děsí, protože jsem zjistil, že za snídani si budu připlácet 33 €, což je víc než 800 za snídani. Tak to měla být dobrá snídaně. Takže si srovnáme zdejší 5 hvězdu v centru hlavního města Lucemburska s těmi českými 5 hvězdičkami. Kromě hotelu se podíváme na město jako takové. Mrkneme se na ceny a zjistíme, jestli si budu moct dovolit alespoň plechovku Coca-Coly. Zjistíme, jak to tady mají s dopravou, dáme si tradiční lucemburské jídlo. Už jsem se samozřejmě koukal na recenze a kromě stížností na snídaně jsem tam narazil na recenzi od Beatrix z Dánska, která píše nepřátelský personál recepce, protože můj tablet nebyl Apple, ale Android. Já mám iPhone, takže to snad přežiju. Teď už bychom se ale měli jít ubytovat, protože jsem spočítal, že každá minuta, kterou v tomhletom hotelu nevyužiju, mě stojí 10 korun. Takže jsou 4, check-in je od 3, takže už jsem promarnil 600. A teď už se pojďme podívat, jak mají zmáknutý check-in v hotelu, který je překvapivě jenom 6 hodin od České republiky. Tak, tady jsou nějací jiní hosté, tak je zkusíme nepřejet. Tak, hele, vidím cedulku Hotel Stars Union. Lucembursko totiž je členem Hotel Stars Union, takže by měl každou chvíli někdo přijít. Když jsem se tady motal a točil úvod videa, tak jsem portýra viděl. Hello, I have a reservation for tonight. Yes. So can I leave my car here? Yes, Here? of course. Okay. Here, if you like, we can help you with your luggage, and then we take your car to the parking. Okay, great. If you need to be charged, we can do it also. Okay, you can charge my car? Yes, of course. Great, so You have thank the you. keys? Tak přesně takhle to má vypadat. Přišel pán, řekl, já vám vezmu zavazadla, auto vám zaparkuju, chcete ho nabít. Geniálně. A já tady teď v autě hledám, že já nemám skoro žádný eura. A je mi blbý, že on je fakt ochotnej, tak aspoň... Já vím, že to cinká, že je to blbý, ale dohromady 4-5 euro tam z toho dám dokupy. Thank you. Vehicle, and here my colleague. Okay, thank you so much. Thank you. So we leave your car downstairs, charging. Okay, great, thank you. Tak já myslím, že takhle nějak to má vypadat. Paní se mnou udělala check-in, musel jsem doplnit teda adresu, protože to nedokázala přepsat, já se jí možná nedivím. Pan portýr na mě celou dobu čekal a pak mě vlastně provedla, ukázala, kde co je, do kolika co je a teď už jsme ve druhém patře, kde máme pokoj. Máme pokoj číslo 230, takže kudy kam? Tak, koukám, že je to tamhle ta chodba, tak pojďme. Zvenku ten hotel nevypadá moc vábně, ale uvnitř jsou ty interiéry moc pěkný, vkusný a opravdu se mi líbí to chování. A tady je nemůžeme podezřívat z toho, že by mě znali a chovali se jinak než k jiným hostům. 230. Tak. Takže tohle je můj pokoj. V 5hvězdičkovém hotelu v hlavním městě Lucemburska, v Lucemburku. Docela pěkný.
Jo, je docela prostorný, není to jenom postel a malý stoleček, ale máme tady konferenční stůl, je tady zase spousta textilních věcí, poměrně velký takový ředitelský rohový psací stůl, ten se mi líbí, je tady stroj na espresso, vody, odkladač na zavazadla, nebo takový ta polička, líbí se mi tady nasvícený tenhle ten servírovací prostor, pěkný. Už tady máme pana portýra se zavazadly a come in, please. Thank you so much. I'll leave your luggage inside. Thank you. Okay, sir? Great, thank you so much. Zatím nemám co vytknout. Portýr mi ukázal pokoj, jak se ovládá klimatizace, světla, kde je minibar, kde je safe a tak dál. Řekl bych, že je to jeden z těch hotelů, kde se předpokládá, že už nějaký peníze máte, protože vám tady nabídnou spoustu služeb, ale neuvádí u nich cenu. Prostě chcete zaparkovat? Jo. A bylo by blbý zeptat se, kolik stojí parkování. Chcete nabít auto? Jo. Neřeknou vám. Chcete snídani? Já jsem si dopředu zjišťoval, kolik snídaně stojí, ale zase mi to neřekli. Respektive neřekli mi to teď, když mi snídani nabídli. Nabídli mi večeři zase bez ceny. Parkování i nabíjení jsem využil, na večeři si možná zajdeme někam jinam, někam do centra, nicméně zdá se, že z prostáčky, jako jsem já, se tady úplně nepočítá. Postel vypadá náramně, já doufám, že když je to 5hvězdička, že tohle bude vypraný, mrkneme se na to potom později UVčkem, pojďme se mrknout na ten minibar, jak je naplněný, pokud je naplněný, tak něco tam je, pelegrinka, pivo, kola, nějaký čokoládový tyčinky jsem tam viděl. Ještě jsem ale neviděl koupelnu. Pojďme se podívat na koupelnu, jsou tady šoupací dveře, je tady walk-in sprcháč, který mi přijde velký, přemýšlím, jak dát tu kameru, abyste to viděli, abych vám ten zážitek zprostředkoval. Toaleta s vyhřívaným prkénkem a integrovaným bidetem. Zajímavý řešení, ale za mě pořád lepší klasický bidet nebo bidetová sprška. Mě to nikdy, prostě nepřesvědčilo, jsem chtěl říct. Tak. I na toaletě můžete dělat big business here, je tady telefon. Na programu toho tady máme opravdu hodně a já se obávám, že na inspekci pokoje dojde až po setmění. Mrkneme tedy na zatemnění pokoje v 5hvězdičce, notabene v Lucembursku, který je členem Hotel Stars Union, by mělo být perfektní. Za mě super, že každý závěs má svoji kolejničku, takže se takhle překryjí. Pak tady ještě je další závěs na ty boky těch oken. Teoreticky by to mělo být skvělý. A praxe? Když pominu ty 2 malinký škvíry z každé strany, tak bych řekl, že je to dokonalý. Co se hotelu týče, tak myslím, že jsem vybral dobře. Co myslíte? Ačkoliv je tu možná jedna věc, která se mi úplně nelíbí. Okno otevřete jenom tak na ventilačku. Není to taková ta klasická ventilačka, co na vás vypadne. Jak se toho Američani vždycky bojí, že na ně vypadává okno, ale je to ventilačka v tom smyslu, že jde otevřít jenom trošku. Víte, co se mi hodně líbilo? Když portýr viděl, že si vybírám věci z auta, jakože kryt kamery, tady nějakou mikinu a tak dál, tak mi na to všechno přinesl takovouhle krásnou Le Royal tašku. To je super. To byla rychlá prohlídka pokoje, teď jdeme ven. Jsme doslova pár kroků od hotelu, tohle je velká ulice, centrum města, poměrně teplá zářijová sobota a všude lidí jak hodně lidí. Myslím, že bychom měli začít jídlem a půjdeme do restaurace, která je tady. Recepční mě na začátku pobytu upozornila na to, že hotel má konciérže a že se ho můžu zeptat, na co chci, tak jsem ho vytěžil. A na jeho radu jdeme do Brasserie Bei der Boma, kde by měli mít tradiční lucemburskou kuchyni. Brasserie je zhruba 7 minut chůze od hotelu, takže bychom tam každou chvíli měli být. Projdu přes hlavní náměstí, tuším, že se to jmenuje náměstí Žuloma II. Omlouvám se za výslovnost. A zdá se, že jsme tady. Bistro, restaurace, Brasserie. Měli by tu vařit tradiční lucemburskou kuchyni, ale já mám zálusk na jedno konkrétní jídlo, Bonne Schluppe. Hutnou polévku. Pan konciérž jsem do téhle restaurace volal, aby zjistil, jestli ji mají na jídelním lístku, jestli ji tady dostanu, ale nedovolal se, tak jsem říkal, že sem zajdu a zkusím se zeptat. Tak typickou lucemburskou polévku, kde jsou fazole, brambory a smetana, tady bohužel nemají. Prý je to spíš sezónní záležitost, mi paní říkala, a ještě prý na tu polévku brzy, tak to tady nemají, ale mají tady lucemburský speciality. Pojďme se na ně podívat.
vinná klobása s bramborovou kaší a salát. To zní tak jako německy a ono to dává smysl. Lucembursko je obklopeno samozřejmě Francií, Německem a Belgií a tyto kuchyně ovlivňují samozřejmě i kuchyni lucemburskou. Akorát se říká, že ta lucemburská je taková víc kalorická, je těžší. Pojďme si vzít na pomoc překladač od Google. Vidíme, že za 23 eur tady mají masový salát s restovanými bramborami. A nebo za 21 eur je tady pečivo plněné bílou omáčkou, kuřetem, servírováno s hranolkami a salátem. OK. Velký lucemburský pivo je za 7 a tohleto malý za necelý 4 eura na zdraví. Vynikající. Chtěl jsem místní pivo a dostal jsem točený Daikirch. A mám tu jídlo Bouche à la Reine, což by se dalo přeložit něco jako zakousnout se do královny. Vypadá to moc hezky, já bych řekl, že tohle bude možná trdelník. Kolem toho je kuřecí maso, hranolky a salát. Pojďme si do toho pustit. Mě ze všeho nejvíc zajímá, jak bude chutnat tady ta bílá omáčka. Chutná to jako smetanová omáčka s příchutí kuřecího masa, to je zajímavý. Tak a teď ten trdelník, ono to opravdu vypadá jako trdelník, ono je to dutý. V tom je to kuřecí maso. Ale koukněte, já jsem normálně tady v Lucembursku dostal trdelník. Mimochodem víte, že v Lucembursku trdelník znají a je to tady tradiční jídlo na svatbách. To už jsem vlastně říkal ve videu ze Slovenska. Pojďme to ochutnat. To není trdelník, to je spíš takový listový těsto. Jsou tu žampiony, je v tom samozřejmě to kuřecí maso, omáčka. Vypadá to jako opravdu hutný jídlo. Přesně tak, jak jsem četl, že prostě ta lucemburská kuchyně je hutnější než kuchyně těch okolních států. Listový těsto s omáčkou a kuřecím masem. Čím víc to jím, tím víc tam cítím ty žampiony. Hele, za mě super a po dlouhé době jim zase jídlo, který jsem ještě nikdy předtím nejedl. Jídlo je výborný, řekl bych, že je docela hutný, sytý, až skoro těžký, ale ještě tady k tomu máme salátek. Sakra, furt nahrávám, jsem debil. Sorry. Je tam i cibule a je s takovou zajímavou lehce nakyslou zálivkou. Pojďme se ještě jednou společně podívat na ten jídelní lístek. Tady je položka Frog Legs, 10 kusů za 21 eur. A já si myslím, že Lucembursko bude snad jediná země na světě, kde vedle žabích stehýnek na stejným jídelním lístku najdete německou vinnou klobásu. Podobně jako poměrně malé Švýcarsko, kde mluví snad 4 jazyky, tak ještě menší Lucembursko mluví 3 jazyky. Mluví se tu francouzsky, německy a lucembursky. A lucemburština je germánský jazyk. Ale všude, kam tady přijdu, třeba tady, tak všichni mluví francouzsky i mezi sebou. No a já jsem se ptal toho pana koncierže, jak jakože tady mluví, jestli mluví všemi 3 jazyky, nebo jak mluví doma a tak dál. A on říkal, na veřejnosti, na úřadech, v obchodech se většinou mluví francouzsky, ale doma se mluví lucembursky. A já říkám, a vy doma mluvíte jak? A on mi říká, já jsem Belgičan. Takže koncierž je důkazem toho, že skoro polovina Lucemburčanů jsou cizinci. Skoro polovina populace není lucemburská, ale je tvořena imigranty, cizinci, ale většinou z Evropy a hodně prý z jižní Evropy. Když už jsme u toho stravování, tak s jídlem je spojená spousta tradic a různých zvyklostí. A mě zajímalo, jak to je tady v Lucembursku, kde se mísí ten německý vliv s tím francouzským. Tak se koncierže ptám, říkám, prosím vás, je to tady jako v Německu, že se najím celý den, že tady v restauracích kuchyně vaří celý den, nebo je to jako ve Francii, že se najím jenom v době oběda a pak v době večeře. A on říkal, že je to tak půl na půl, že brasserie a bystra vaří celý den, ale ty pravé restaurace, ty vaří přesně tak, jako ve Francii, pouze na oběd a pouze na večeři. Kromě jídel, které jsem vám ukázal v jídelním lístku tohoto bystra a polévky Bonschlup, kterou jsme si nedali, tak k tradičním lucemburským jídlům patří i další polévka, která se jmenuje, tuším, že Énesop, a je to cibulačka, která se podává s toustem se sýrem. Jo, je tam zapečený sýr na tom toustíku, může to být moc dobrý, tady to neměli. Sakra, já tam nechal kryt na kameru, se hrozně blbě zhání, tady na tuhle kameru. Messi, hova. Mám, přátelé, jsem do Lucemburska a konkrétně do jeho hlavního města, do Lucemburku, jsem zavítal v rámci své série, kdy hodlám objet všechna hlavní města
EU a řekl bych, že nejenom EU. Takže pokud vás tento koncept baví, tak prosím o odběr, budu rád i za like, potěší mě samozřejmě taky komentář a já budu dál cestovat po Evropě, ochutnávat tradiční jídla a zjišťovat informace o tradicích, zajímavostech a zvyklostech v daném místě. Pojďme si tady na náměstí o Lucembursku něco říct. Lucembursko je 7. nejmenší stát Evropské unie. Má nějakých 2600 km čtverečních, což je ještě menší než Karlovarský kraj a žije tady necelých 700 000 obyvatel. Samotný Lucemburk je potom poměrně malý hlavní město, který má něco přes 130 000 obyvatel. To taky není moc velký, když to srovnáte s Prahou, tak je to 10krát menší než Praha. Alespoň, co se týče počtu obyvatel. Tak se tady pojďme projít, ať máte představu, jak Lucemburk vypadá a jestli stojí za návštěvu. No a nemůžeme začít nikde jinde než tady u Velkovévodského paláce. Trochu mě mrzí, že zatímco jsme jedli, tak odtud zmizely stráže. Ono to mělo takovej jako obřadní monarchistický look, řekněme dnešním jazykem. 6 hodin a už jsou pryč. Palác pochází ze 16. století, ale jako sídlo velkovévody, prostě čistě jako sídlo velkovévody, a mimochodem Lucembursko je velkovévodství, tak slouží až od konce 19. století. Nechtějte vědět, co tady bylo za války. V době nacistické okupace si z toho tady Němci udělali krčmu a koncertní síň. Přestože v některých ulicích je poměrně rušno, lidi mají rádi zahrádky, koukám, hodně tady vysedávají lidi na zahrádkách před restauracemi a kavárnama, tak všeobecně vzato to moc rušný město není. Spíš bych řekl takový klidnější. Prošli jsme se po hlavním náměstí, teď se procházíme po hlavních ulicích kolem náměstí, takže by si to tady hemžilo turisty, to se úplně říct nedá. Samozřejmě, pár turistů tu je, ale nemyslím si, že by Lucemburk trpěl overturismem. Přijde mi, že včera v Karlových Varech a minulý týden v Praze jsem v centru viděl mnohem víc lidí než tady. Tady je 4hvězdičkový hotel Kravat. Další hotel v centru a hotel, který jsem pro svůj nocleh tady v Lucemburku zvažoval, ale vy chcete 5 hvězdy. Tak jsem musel jít do dražšího. A toto před náma je budova kasína. Koukám, že momentálně se rekonstruuje. Každopádně je to budova z 19. století, z konce 19. století. A už když ji otevírali jako kasíno, tak to bylo zamýšleno jako multifunkční budova. Jo? Byla tam čítárna, restaurace, sály, konaly se tam různé přednášky, plesy a tak dál. Na konci 20. století měla budova projít rozsáhlou rekonstrukci a koukám, že si dávají opáčko. Měli by mít otevřeno do 7, tak uvidíme, jestli i přes rekonstrukci se tam dostaneme. Asi ne, určitě ne. Každopádně v současné době budova jako kasíno neslouží a mně to přijde nefér. Když se nesmí pomazánkový máslo jmenovat máslo, protože to není máslo, jak se může nějaká galerie jmenovat kasíno? Člověk se těší do kasína a tam obrazy. Jinak pokud někdy budete dělat vlogy z měst a točit videa, na která koukají 10 000 a možná 100 000 lidí, neudělejte stejnou chybu jako já. A když budete mluvit o nějaké budově, nenatáčejte ji ze zadu, ale běžte se podívat z druhé strany, jestli vchod není úplně někde jinde. Galerie a společenský centrum v bývalém kasínu by mělo mít otevřeno do 7. Tak. Hello. Zeptal jsem se moc milé paní na recepci, co můžu vidět, a ona říkala, že zrovna neprobíhá žádná výstava, takže můžu vidět jenom vstupní prostory, takže tohle jsou vstupní prostory kasína a to je tak nějak všechno. Thank you, au revoir. Bye. Jsem multijazykovej, multiřečovej. Kdo by to čekal, že na podzim bude k večeru chladno? No, rozhodně ne já. Od manželky mám zakázáno přivízt domů jakýkoliv bacil. Jdeme si koupit něco, aspoň na dnešek na sebe, je mi zima. Tak tady nic, zkusíme jinde, děkuju. Co tady? Mají otevřeno sobota večer, doufám, že ano. Ani tady ne. Tak co tady v nákupní galerii? Tohle je přesně ten styl nakupování, který mám rád. Podobně jako třeba v El Corte Inglés, podobně bylo udělaný i Mine národní. A když jsem tam točil, tak jsem říkal, že je škoda, že ten koncept tam není a nebude, protože v Česku tohle moc nebývá. Dole parfémy, v tomhle patře boty, tady nahoře
dámská móda, takže já doufám, že někde bude patro s pánskou módou. Zdá se, že máme štěstí, takže tady si možná něco koupím. A priori měli podobné uspořádání toho zboží. Tak. A few hours later. Tak nakonec se poštěstilo, ale jak se odtud dostat? Merci beaucoup. Merci. Super, tak tudy se vychází. Ještě je světlo. Tak je to dobrý, v Lucembursku neumrznu, mám bundu, akorát dlouhý rukávy, stála mě 200 a manželka říkala, ať klidně koupím něco za 1000 euro, hlavně když domů nepřitáhnu žádnýho bacila. Takže splněno, snad se nenastydnu. Přátelé, tady bylo krásně vidět, jak funguje retail, maloobchod, prodej, když má prodejce provize. Ten obchod už měl po zavíračce a kolem mě tam běhala paní, nosila mi věci, bundy, kabáty, prostě všechno, dokud mi něco nebylo a strašně bylo vidět, jak byla ráda, že udělala ten obchod, jo? Takže tady je úplně krásně na tomhle případu demonstrováno, jakou sílu mají provize pro zaměstnance. Mimochodem všichni tady krásně mluví anglicky, kromě paní, která mě obsluhovala, ale ta zase mluvila španělsky a zjistili jsme, že pochází z města, který je zhruba 40 km od místa, kde jsem ve Španělsku žil, tak jsme výborně pokecali. Poděkoval jsem jí baskicky a baskicky jsme se i rozloučili. Jinak přátelé, jezdí tady hodně elektrických autobusů, což je super. A nejvíc na tom super je to ticho. Ale víte, co se bude líbit spoustě z vás? Hromadná doprava je tady gratis. Nejenom pro místní, ale i třeba pro mě, pro vás, pro turisty, pro cizince. Prostě sem do tohohle autobusu, do tohohle ne. Ten vypadá, že už jede někam na vozovnu. Ne? Tak nejede. No, takže do tohohle autobusu můžu v klidu teďka nastoupit a odjet, aniž bych cvakal lístek, zjišťoval, jak to funguje, protože hromadnou dopravu tady v Lucembursku mají zdarma. Respektive takhle zdarma. Ono nikdy nic není zdarma. Platí to lidi v místních daních. O ekonomice Lucemburska si ještě budeme povídat. Co mě velice zaujalo, přátelé, ty autobusy, tramvaje a další dopravní prostředky, které tady jezdí, nejsou zdarma jenom tady v Lucemburku, ale v celém Lucembursku. To znamená, když budete jezdit po městě nebo tady mezi městy, tak prostě jízdenku platit nebudete. Platí se jenom v případě, že chcete první třídu nebo cestujete nějakým mezinárodním spojem třeba do Německa nebo takhle. Ale pokud budete cestovat v rámci velkovévodství, neplatíte. Lucemburk byl původně takovou pevností na návrší a že jsme na návrší je vidět na každé z mnoha zdejších vyhlídek. Třeba tady. Mezi centrem města a jeho okolím je takovej příkop. No a když se koukneme kolem sebe, tak skoro pokaždé uvidíme nějaký most. Mostů a viaduktů tady najdete přes 100. Já jsem si to teď ještě ověřoval, nechtělo se mi věřit tomu, že prostě tady je 100 mostů a viaduktů, ale opravdu. A pokud se nebudeme koukat na ty mosty a podíváme se dolů, tak vidíme opravdu, že to údolí prakticky supluje takový příkop kolem města. To znamená, že opevnit takový město jako Lucemburk. Neříkám, že bylo jednoduchý, ale ta příroda tomu opravdu hodně pomohla. Pojďte, já vás z téhleté vyhlídky teď vezmu tamhle, na tenhle most. A jsme tady. Tohle je Adolfův most. Jeden z nejvýznamnějších lucemburských mostů, který byl vystavěn na začátku 20. století. A neuhodnete, po kom se Adolfův most jmenuje. Jmenuje se po zdejším velkovévodovi Adolfu Lucemburském. A říká se, že z tohoto mostu je nejkrásnější pohled na město. Tak posuďte sami. Kromě centra města jako takového, odtud vidíme i hradby a tady je vlastně doklad toho, že skutečně ten Lucemburk býval nedobytnou pevností. Když už jsme v tak netradičním městě, jakým je Lucemburk, netradičním alespoň z pohledu českého turisty, protože předpokládám, že sem moc Čechů jenom tak na dovolenou nejede, tak pojďme udělat něco netradičního. Tyjo, počkej, ale tam je hrozně moc lidí. On třeba vystoupí, že jo? Tak, vystoupí. Tak. Tyjo, počkej, ale tady je docela nával. Chtěl jsem vystoupit z toho, ale už to pípá na mě. Vůbec nemám tušení, kam tohle jede, ale tak pro ten zážitek celá to cuká. Tak, tady to něco povídá, asi mají nějaký slevy, nebo nevím, co to hlásí.
No, rajčata za 39,90, super. A jsme na místě. Přátelé, tak to se asi nevychytal úplně. Jak chtěl jinam. Mě to vyhodilo u toho obchoďáku, kde jsem kupoval tu bundu. Přátelé, jestli někdo z vás zná Lucemburk, tak si asi umí představit, jak tady bloudím, jak chodím nesmyslně tam, zpátky tam a přitom to šlo projít všechno takhle krásnou jednou procházkou a místo toho se tady motám a naprosto chaoticky běhám po Lucemburku s kamerou. Ale mě to baví. Jezdí tady Uber a koukám, že těch 500 metrů pěšky pro auto to bude tak kilometr, by stálo 8, respektive 12 eur. Jídlo tady rozváží Wolt. Pojďme se podívat, kolik by vás přišla pizza Margarita i s dovozem. 15 eur za pizzu a když se k tomu připočítá dovoz, tak se dostanete, výborně, dovoz je tu zdarma. Tak ne, není 2,50. To znamená, že jste v tom za 18, díškem za 20. Je to dražší země ten Lucemburk. Respektive Lucembursko. Lucemburk je město. Obvykle v jiných evropských hlavních městech za pizzu Margaritu s dovozem dáváme kolem 10-12 eur. Tady u téhle společnosti s modrým vakem. Nutno podotknout, že pro průměrného Lucemburčana je ta pizza za 18 euro vlastně levnější než pro nás za 2, za 300, protože průměrný hrubý příjem tady v Lucembursku dosahuje výše zhruba 140 000 korun v přepočtu, bajvočko. A teď zase trochu historie. Tohle za mnou je katedrála Notre Dame a pro Čechy je docela zajímavá a důležitá. Katedrála Notre Dame pochází ze 17. století a je postavená v pozdně gotickém stylu. A kluci tady si z toho udělali skatepark. Hrozně fajn, když tady natáčím. V katedrále Notre Dame je pohřben Jan Lucemburský. Ve zdejší kryptě odpočívá Jan Lucemburský. Náš Jan Lucemburský, český panovník, co tady dělá? Tak z logiky věci je to Lucemburk. Narodil se v Lucembursku a je pohřben v Lucembursku. Jeho syn, Karel IV. Lucemburský, už se narodil v Praze. S Lucemburskem, aspoň historicky, toho máme společného poměrně hodně. Určitě si všichni pamatujete ze základní školy, co se stalo roku 1306. Václav III., poslední Přemyslovec, byl zavražděn v Olomouci. No a Přemyslovci vymřeli po meči. Václav III. Měl ale ségru, Elišku, budeme jí říkat třeba Eliška Přemyslovna. No a ta si vzala Jana Lucemburského. Ono to takhle, nebylo to takhle jednoduchý, jo. Já nechci úplně zacházet do detailu, nebylo to tak, že by zahynul poslední Přemyslovec, Eliška si řekla, tak já si někoho vezmu, třeba tady toho Lucemburka a budeme pokračovat a budeme spolu mít Karla IV., který bude nejvýznamnější. Mezitím se odehrála spousta událostí, tím vás nebudu zatěžovat, to by bylo vydalo na celý kanál. Mě by to bavilo o tom povídat, ale o tom tenhle kanál není. Takže takhle se Lucemburkové díky Elišce Přemyslovně dostali na český trůn. No a tady odpočívá první Lucemburk na českém trůně. Pojďme si dát jednu takovou zábavnou historickou informaci. Dnešní generace by tomu asi řekla fun fact. Víte, jak je v celé Evropě známý Jan Lucemburský, pod jakým jménem? Johann von Böhmen, Jan z Čech, nebo taky Jan Český. Jak pro nás je zajímavý, že ten Jan pocházel z Lucemburska, tak pro zbytek Evropy je zajímavý, že nějaký Lucemburk vládl v Čechách. Takže to je otočený. My mu říkáme Lucemburský a Lucemburčani mu říkají Český. To je docela vtipný, ne? Chcete vědět, proč je Lucembursko tak strašně bohatý? Hele, to je jedno, jestli chcete nebo ne, já vám to stejně řeknu. Pojďme se přesunout na začátek 50. let. Určitě víte, co je ESUO, Evropské společenství uhlí a oceli. Možná se vám teď vybaví navíc Euratom nebo nějaký římský smlouvy z konce 50. let, ale pojďme zůstat u té oceli. 6 evropských států zakládá právě Evropské společenství uhlí a oceli. Řekněme, že je to takový předchůdce Evropské unie, no a jedním z těch 6 států je Lucembursko. Přestože se Lucembursku říká zelené srdce Evropy, tak je to odjakživa velice industrializovaná, exportně zaměřená země a jedním z těch nejdůležitějších artiklů byla právě ocel. Ale proč na tom tak šíleně nezbohatlo těch ostatních 5 států? Vždyť Německo vedle Lucemburska vypadá jako chudý příbuzný.
bankovnictví. Spousta nadnárodních společností využívala lucemburských bank. Ten důvod je jednoduchý. Společně s Rakouskem si Lucembursko drželo poměrně dlouho úplně nedobytný a absolutní bankovní tajemství. Což je za mě asi docela v pořádku, když je to tajemství bankovní. Kolem roku 2009 ale začaly ostatní státy a mezinárodní organizace na Lucembursko tlačit, aby začaly zveřejňovat jména majitelů účtu. Tlačili i na Rakousko, nakonec obě země tomu tlaku museli ustoupit. A už ani tady není to bankovní tajemství, jaký bylo dřív. A pak daně. Ekonomové a lidé z oboru prominou, velice to zjednoduším. Lucembursko dřív platilo za takovej, řekněme, daňový ráj. Ale stejně jako s tím bankovním tajemstvím, i tady začaly ostatní státy a mezinárodní instituce na Lucembursko tlačit. A co se stalo? Stejně jako zbytek západních ekonomik, tak i z Lucemburska se stává místo daňového ráje, se opak ráje, daňový peklo. Přátelé, zjednodušil jsem to všechno, jak jen se dalo. Jo, kdo tomu rozumíte, nekamenujte mě. Snažil jsem se to prostě vměstnat do 2 minut. Tady ten lucemburský ekonomický zázrak. Mimochodem, naše HDP je kolem 30 000 per capita. Lucembursko, a to jsem si tady poznačil, kolem 135 000 per capita. Zase tyhle ty tabulky jsou někdy zavádějící, protože některý zohledňují paritu kupní síly, jiný ne. Ale ten rozdíl mezi náma a Lucemburskem je obrovský. Ještě než si zajdeme sem a podíváme se, co nabízí zdejší mekáč a za kolik, tak bych rád zmínil, že tady v Lucemburku sídlí Evropský soudní dvůr. Výhoda Lucemburku je, že se sem dostanete autem, na rozdíl třeba od nedalekého Frankfurtu nad Mohanem v Německu. Tady není potřeba žádná ekoplaketa, na dálnicích je 130 a nejsou spoplatněný. A protože tady za volantem smíte mít 0,5 promile alkoholu v krvi, tak si můžete dát k obědu 1 pivo. Ale tady je problém u mekáče. Oni tedy nemají samoobslužný kiosky. Ale nám to nevadí, my se podíváme na Volt, počítejte s tím, že je to o malinko dražší, ale ne o moc. Ty ceny přes Volt jsou vždycky o malinko vyšší, to znamená, když se podíváme McCrispy, McMany 13 eur. Mají tady McŽebírka v menu za 13 eur, 6 kuřecích nugetků v menu za 13 eur. Bych řekl, že u nás je to mnohem levnější. Pojďme se podívat na Happy Meal, ten stojí necelých 7 eur, takže si umím představit, že uvnitř bude stát kolem 6 a nabídka je prakticky stejná jako u nás. Takže tak. Jo, hele, a mají McShaker Fries. Bych řekl, že je tady stejná nabídka jako v Německu. Jo, úplně. McShaker Fries jsou tady tyhle ty hranolky, já myslím, že jsou tenčí s nějakým kořením. Sobota večer, město ožívá, je tady nějaká pouliční party, je tu DJ. Opravdu to tady žije, lidi se baví. Tady to vypadá jak v Cayo Perico na té party. Nicméně já party ožilím a radši se už společně s váma a s kamerou přesuneme na hotel. Hotel jsme opustili před 4 hodinama. To znamená, přátelé, že pokud nás hodina na hotelu stojí 600, tak jsme přišli o 2400 korun a když k tomu připočítám tu hodinu mezi 15. a 16., kdy jsem tady nebyl a mohl jsem tady být, tak už jsem prodělal 3000 korun. Takže rychle na pokoj, když je každá minuta takhle drahá. Jinak musím říct, že poloha tohoto hotelu v rámci Lucemburku je naprosto dokonalá. Prakticky kamkoliv odtud dojdete do 10 minut. Ten Lucemburk, to centrum, je kompaktní, maličký, skvělý na chůzi. Dobré zprávy. Checkout je tu zítra až do 12. hodiny. Snídani podávají do 11. A wellness otevírají už o 6:30, takhle brzo ráno. To znamená, že zítra stihneme úplně všechno. Máme na to celý dopoledne. A kromě toho vám ještě dlužím ceny v nějakém normálním místním supermarketu. Na to jsem docela zvědavej. Zajímá mě, kolik tady stojí kola, mlíko, voda, chleba, jak je to tady drahý. A já si myslím, že pro místní to bude extrémně levný, i když ty ceny budou třeba vyšší než u nás. No a taky bych vás v rámci tohoto videa zítra rád vzal na místo, kde už jsem byl, a to je vesnička, nebo možná je to městečko, obec, 5000 obec Schengen. Teď nás čeká inspekce pokoje, přátelé. Začneme osvětlením, protože to se mi líbí. Tohle je přesně ten typ osvětlení, který mám rád. Decentní, tlumený, je to několik světelných bodů, jsou to lampičky a dají se takhle vypnout na jedno stisknutí. Jo, to je fajn.
Zásuvky u postele z obou stran, jak vidíte, tak už je využívám. Nechápu, jak to ta kamera dneska celý den zvládla bez nabíjení. Jako prezent tady mám takovouhle čokoládku a hosté mají v ceně k dispozici i 2 půllitrové vody. To je vždycky příjemný přijít na pokoj a mít možnost se napít. Napít se samozřejmě můžete i něčeho z minibaru, ale tam už si docela připlatíte. Minibar svítí nebo nesvítí? Tak jako zlehka jenom, no. Tak jenom pro zajímavost, půllitrovka Pellegrinky 8 eur, to je 200 korun, Coca-Cola stejný peníze, Ginger Shot je za 9 eur, šampaňský, hele, mají tady šampaňský? Jakože ne sekt, ne prosecco, ale šampaňský, je to necelá 4, necelý 4 deci a chtějí za to 60 eur 1500. Hele, no to jak je tady všechno drahý, tak tohle bych čekal zrovna dražší, třetinka piva za 9 eur, což je přes 200 korun. Je tu klimatizace, vedle postele máte ovládací panel, můžete si nastavit teplotu a intenzitu foukání. Dálkový ovládání zdá se být čistý. Televize se tváří, že by mohla nabízet nějaký chytrý funkce, ale to bude nějaká předpotopní chytrá televize, navíc je šíleně pomalá. To je fakt předpotopní chytrá televize, ale nabídne internetový prohlížeč, je tady e-mail, Meteo News, ale jako YouTube, Netflix, český kanály tady asi taky nebudou. Za to internet tady frčí jako splašený download, nám končí na nějakých 263 megabitech a upload, to znamená odesílání 223 megabit. Wow, jdu všechno poslat do Česka. 5 hvězdička, certifikovaná, měly by tu být pantofle. Pantofle tu jsou, ale víte co, nemůžu najít. A už jsem to tady prohledával. Já tady nikde totiž nevidím župany, jako fakt ne, pokud nejsou někde schovaný tady. Hele, koukal jsem do skříně, tady je akorát náhradní polštář, je tady deštník, moje bunda, nová. V koupelně, potom samozřejmě ručníky. Já vždycky říkám, že inspekci dělám ještě předtím, než hotel použiju, tak se přiznám, že jsem tady použil mýdlo a ten malý ručník na ruce, jinak nic, ale nikde župany nevidím. Já zkusím zítra. A zítra se chci podívat do wellnessu nebo do spa a taky na tu slunečnou terasu. Tak já zkusím zítra ráno zavolat na recepci a zeptat se. Mimochodem, volal jsem do hotelu, tak jak to dělávám poslední dobou, vzali mi to hned a řekli mi všechno, co jsem potřeboval. Takže zákaznický servis tady funguje. Pokud nechcete platit 33 euro za snídani dole, tak si můžete za 28 euro nebo euro objednat kontinentální snídani na pokoj, případně si dát petit déjeuner à la carte. No a v takovém případě zaplatíte 5 pade za ristretto nebo espresso, za pomarančový džus, čerstvě vymačkaný, dáte třeba 7 eur a za 3 mini pastries, to znamená nějaký sladký pečivo, třeba mini croissantky, řekněme 7 eur. Když si dáte, tak to bych si asi spíš dal za 12 eur ty palačinky s tím javorovým syrupem. Takže jenom pro zajímavost, v tomhle mě nadchly Piešťany, kde fakt za pár korun mi přinesli snídani do postele. To bylo boží. No a pokud jste neviděli video z Piešťan, tak to musíte napravit, protože Piešťany mě hodně bavily. Matrace, já to mám takový zkroucený. Matrace nevypadá, že bude příliš vysoká. Já bych řekl, že bude sotva splňovat těch 18 cm, je to tak? Matrace má přesně 18 cm, ani centiák navíc. Teď je na řadě UVčko a začneme na toaletě. Já koukám, že tady nevidím ani kapičku, ani tečku. Tady vidím nějakou jednu tečku. Hej, oni to snad mají absolutně čistý, to už jsme dlouho neviděli. Mrkněte se na to, tady je nějaká stečená jenom voda, ale úplně to vypadá, že to rozhodně nejsou takový ty odražený kapky od moči. Hele, čistý, mrkneme se, ještě třeba je nachytáme na míse, jo? No nenachytáme, tady něco možná. Hele, mně přijde, že to je čistý, ale jako extrémně. To je hodně dobře. Uvidíme, co ty textily je na pokoji. Já si říkám, kam se poděl ten přehoz z té postele. A ono je to 5 hvězda. A tady je služba odestýlání. Jo? To je spíš jen taková symbolika, jakože staráme se o vás, hosté, oddělali ten přehoz a tady takhle jakože. A tady si tady můžeš vklouznout do pelíšku, pane hoste. Ale pořád jsou tu ty křesílka, na který můžeme kouknout. Kdyby to byl hotel v Česku, tak řeknu, že se na mě připravili a že to tady vyčistili, jo. Ale nemyslím si, že mám zahraniční dosah, že mám přesah přes hranice. Ano, samozřejmě na Slovensku. Tam mě v některých hotelích znají, v Česku samozřejmě taky, ale v Lucembursku si nemyslím. Takže tady je to tak čistý, jo. To je boží. Na čím já ji nachytám, tyjo, co prach na televizi? Nic. Tady
tady? Nic. To je nejčistší hotel, kde jsme byli snad. To je jeden z nejčistších hotelů. Já nevím, jestli je nejčistší, ale určitě jeden z wow. Jsem nadšenej tady. Teď se pojďme mrknout na ceny. Takže já tady v půlce září platím 270 eur za noc. Je víkend, spím tady ze soboty na neděli. V ceně nemám snídani, parkování ani nabíjení. Já jsem právě volal na ten hotel, abych se dozvěděl ty ceny. Snídani tedy říkali 33 eur, uvidíme, jaká bude tedy finální částka. Nabíjení, myslím, 17 eur a parkování 22 eur. To znamená, že tady platím 270 plus ty příplatky 33 a 17 je 50, 70, takže nějakých 340 eur. Mně to tady vyjde. Tak, pojďme si zadat, kolik by to přišlo vás, kdybyste sem jeli ve 2 lidech. Tak, mrkneme se zase na Booking. Booking, miluju tu funkci Bookingu, že si vlastně rozkliknete konkrétní hotel a vyjedou vám ceny. Zvláštní je za prvé to, že cena pro jednoho i pro 2 osoby jsou tady stejný. Znamená, začínáme na 270 eurech. Ale podle mě je mnohem zvláštnější, že nejnižší ceny jsou právě o víkendech. Možná, že tohle je hotel spíš pro biznismeny. Mně to tak i jako přijde, jo, že tady prostě jsou lidi na určité úrovni, řekněme lidi na služebních cestách, lidi, kteří sem přijedou něco řešit do Lucemburku, přece jenom jsou tady evropské instituce a zase tolik turistů, a to jsme viděli i venku, v Lucemburku není. To znamená, že skutečně tady jsou nejdražší z pondělí na úterý, z úterý na středu. To jsou nejdražší. Tady vidíme, to máme teda říjen 530 eur. A pak nám to malinko klesne ze čtvrtku na pátek a nejnižší ceny ze čtvrtku na pátek, zpátku na sobotu a ze soboty na neděli. Pardon, zpátku na sobotu, ze soboty na neděli a z neděle na pondělí 270 eur. V listopadu vidíme, že i ty všední dny jsou levnější, ale po těch 270 eur se tady 243 v lednu. Kdybyste si to chtěli užít, pojďme se tedy podívat. Pojďme si dát ten lednový termín, dáme si ze 12. na 13. Dáme vybrat pokoj, ta cena už nám neklesla a vidíme teda, že je to cena bez snídaně. Tradiční dvoulůžkový pokoj bez zrušení zdarma, se zrušením o něco málo dražší. A kdybyste to chtěli se snídaní, tak oni to vůbec nenabízí tady na tom Bookingu se snídaní. Takže uvidíme, kolik bude stát zítra ta snídaně. Takže tohle jsou ceny a za mě na to, že jsme v takhle drahém městě a viděli jste, že ty ceny všeobecně tady jsou malinko vyšší než ve zbytku Evropy, tak nepřijde mi to jako zas tak šílený. Není to levný hotel samozřejmě, není to hotel, kam bych vzal rodinu na týden na dovolenou, ale čekal jsem to dražší. Na 5 hvězdu tady. Projíždím si D-task a víte, na co jsem zapomněl? Na štěnice, tyjo. A někteří diváci mi říkají, proč v každém videu zmiňuješ D-task? No, protože bez toho checklistu už zapomínám i na tak základní věc, jako jsou štěnice. Pojďme se tedy mrknout. Hele, matrace je těžká, čistá, ale to je fakt, tyjo. Hele, tady fakt na tu čistotu dbají. To je přece úžasný, tady není ani chloupek, ani smítko. Nic, tyjo, jako fakt nula, nic. A ono by ty štěnice možná spíš byly tady u hlavy. Takže tady už vidíme teda jeden chloupek, ale žádný trus, ani vajíčka, ani nic jiného. Hele, za mě super. Za mě úplná paráda. Přestože obvykle ve videích bývá narvanější ten první den, tak zítra nás toho čeká opravdu hodně. Wellness, snídaně, ceny v supermarketu a Schengen. Pro tuto chvíli se s vámi, přátelé, rozloučím. Zítra ráno vám řeknu, jak se mi spalo, tlak ve sprše a pro tuto chvíli už dobrou noc, uvidíme se ráno. Krásné dobré ráno, přátelé. Spalo se mi úžasně, opravdu úžasně, pohodlný peřiny, polštáře a hodně udělalo i to zatemnění. To je super. Co se týče tlaku ve sprše, tak je super. Co se týče odlučnění, tak jsem slyšel nějaký zvuky z vrchu. Nic hroznýho, ale něco slyšet bylo. Víte, co je tu úžasný? Vyhřívaný prkínko. Když trůníte, tak trůníte na teplým prkínku. A to je něco, na co si člověk rychle zvykne a těžko si odvyká. A já to potřebuju. A já už nechci trůnit nikdy na ničem jiným, než na vyhřívaným prkínku. To je sen. To je sen. Přátelé, když o tom tak mluvím, tak jsem si uvědomil, že dneska sedím v 5hvězdičkovém hotelu v Lucemburku na vyhřívané toaletě a
V těchto dnech, ano, v těchto dnech byl podzim, před 12 lety jsem přijel s pár eury, doslova jsem měl pár set euro v kapse do Prahy a neměl jsem bundu a neměl jsem ani na bundu. Přátelé, já jsem tehdy do práce nosil 2 svetry přes sebe a to potom i v prosinci, což bylo velice nepříjemný. Takže jsem vám chtěl poděkovat, že teď po 12 letech můžu dělat to, co mě baví. Díky vám, že mě odebíráte, že mě sledujete. Poprosím o odběr a na oplátku pro vás taky něco mám. Jako poděkování pro vás, pro diváky, tady mám 5 knížek z Pronevěra, který vám pošlu. Jak to uděláme? Normálně komentujte a pokud máte zájem o knihu, tak pod ten komentář jenom napište pevná vazba nebo paperback. Jo, nebo napište jenom pevná vazba nebo paperback, nebo napište video se mi vůbec nelíbí, chci paperback. Takže takhle je to jednoduchý. Vyberu z komentářů, kde bude napsáno jedna z těch 2 knih, jedna z těch 2 vazeb. Tak. No a pro ty z vás, kdo nechcete čekat na výsledky soutěže, tak si můžete knížku koupit hned teď, tady na www.pamplešatý.cz. Taxikář bohužel vyprodaný. Z Pronevěra tam pořád je. To jsem nechal vytisknout opravdu hodně. Víte, co se mi tady hodně líbí? Elektronický nerušítko, znamená, vy usínáte a říkáte si, já bych chtěla, aby mě nikdo nerušil. A nemusíte běžet ke dveřím, stačí, když tady dáte tady Don't Disturb a tam se dosvítí, aby mě nikdo nerušil. Stejně se tady ovládá klimatizace, světla, úplně všechno. Super. Občas někdo z diváků okomentuje moje oblečení a zrovna nedávno mi psala jedna divačka, že pořád nosím to stejný. Tak prosím vás pěkně, tenhle ten vzor není stejný jako tenhle, je to dokonce i tmavší. Jo? Já vím, že to může někoho zmást. Když já nosím hodně podobného oblečení, některý trika, když mi sednu, tak si koupím třeba 2krát a pak to vypadá, že chodím ve stejných hadrech. No. Víte, co mě tady příjemně překvapilo? Tady v tomhletom hotelu se opravdu myslí na hosty. Tady je HDMIčko, jo. Normálně, když si chcete připojit GTAčko, Xbox nebo PlayStation k televizi, tak musíte, kde pak to tam je a pak poslepu to tam zapojovat. Tady ne, tady si prostě píchnete kabel a já si kabel vozím a připojíte si tam, co chcete. V mém případě, protože tady Xbox nemám, tak jsem si připojil počítač. Teď budeme volat na recepci. Jak to funguje, tyhle věci? Nemělo by to být. Haló? Že by už? Zkusíme to jako JR v Dallasu v 80. letech. To jak se tohle ovládá? To už se nepamatuju. Už někdo volá. Just a second. Hello, can you hear me? Hello. Jak to nemá display, tak nevím, co s tím mám dělat. Vždycky, když jsou někde tlačítka, tak člověk musí znát funkci všech tlačítek, zatímco na tom displeji vám jako přesně vysvětlí, co máte dělat. Já vím, že nevypadám jako nejmladší, ale v tomhle si myslím, že už se považuji za generaci, která s tlačítkama prostě umět nebude. Protože jsme prostě vyrůstali s displejema. Asi tam budu muset jít pěšky. Přemýšlím, že bych zavolal na to číslo, co mají na webu, ale to může být třeba rezervační oddělení. Každopádně tady, že jo, prostě displej, člověk si najde všechno, co potřebuje. Tady hromada tlačítek a musíte studovat, co tam je. Mně to připadá, jak když sednu z Tesly do manželčího Leafa a neumím si tam ani nic, protože každý tlačítko má prostě svoji polohu a vy ji musíte znát. A já mám vždycky pocit, že bych naboural celou ulici, než bych přišel na to, jak se zapíná topení. Takže tlačítka už prosím ne, nikde. A jaký by byl problém udělat tady displej, kde by bylo všechno srozumitelně a než tady zjišťovat, co je jaký piktogram, tyjo. Hrozný. Jdeme se tedy zeptat na župan.
A víte co? Já nechci jít na tu luxusní recepci v plavkách. To se to tak komplikuje do prčic. Já jsem myslel, že vstanu, vezmu si župan, zajdu si do wellnessu a bude pohoda. Pak jsem zjistil, že není župan a pak jsem zjistil, že tady mají telefon, se kterým neumím zacházet. A teď se ještě musím převlíkat do dlouhých kalhot místo, abych už se tam wellnessoval a výřivkoval. To není fér. Župany prostě mají být na pokoji. Can you tell me, can I go to the spa in bathrobe? Yes, of course. Tak prej jsem blbec já a takhle mi to teda neřekl, ale prej župany jsou na pokoji, takže já tady jako plaším prý úplně zbytečně. On říkal, že když vyjdu do pokoje, tak tady mám skříň a tady je druhá. Jo. Já jsem blbec, ježiši, já jsem vůl. Tak jo, zatím teda hotel to zvládá bez ztráty kytičky a chyba na mé straně. Přátelé, vy si možná říkáte, proč ten plešatej fotr od rodiny říká, že neumí ovládat tlačítkový telefon. Takhle. Já jsem samozřejmě tlačítkový telefony zažil. Dotykový telefony přišly, až když jsem byl někdy na vejšce, což jako od té doby uběhla většina mýho života, jo? Takže většinu života jsem prožil s dotykáčema. Ale možná i jako dítě bych si vzpomněl na nějaký takovej ten vytáčecí telefon. Ale předpokládám, že asi všichni máme nějakou omezenou mozkovou kapacitu. To znamená, aby si tam vešly ty nové věci, tak se holt musí něco pozapomínat. A já si myslím, že dneska bych nedokázal naprogramovat v Pascalu ani jednoduchý program. A to jsem ten jazyk, neříkám ovládal, ale něco jsem uměl. A upřímně, kdo z vás by dneska dokázal ovládat počítač soubory přes klasický MS-DOS? C2 formát C2 CD a copy, delete a tak dál. A v době, kdy v Česku o iOS nikdo nevěděl, Linux byl pro pár nerdů a Windows ještě neexistoval, tak holt jsme museli, že jo, jít přes ten příkazový řádek. A taky to dneska podle mě spousta lidí už by nedokázala, tak stejně tak já si neporadím s tímhletím. A nebo prostě tlačítka. Tlačítka jsou zlo. Je to dobrý, bazén je v -1. Já jsem se bál, že v tom županu budu muset pobíhat přes tu recepci. Wow, tady je to krásný. To je jako takový honosný, ale vkusný. Není to takový ten jako ruský, rádoby honosný nevkus. Fitness, pool, sauna, tyjo. Já asi si připadám, že sem nepatřím, tyjo, že to je prostě až příliš luxusní na mě. Tak tady už to tak honosný není, tady jsou dokonce závěsy bez prše. Ty kachlíky vypadají opravdu jak ze 60. let, jak psal někdo v recenzi. My jsme teďka v místě, kde je sauna, protože tady nikdo není, zatímco u bazénu je hromada lidí a nakouknu do té sauny. Jo, tady je fakt. Tak, nebudeme jim to větrat, to horko. Já na to moc nejsem, ale chtěl jsem vám to ukázat. Tady potom ochlazovací bazének, ale opravdu, jako tohle je hodně zastaralý. Tady je co? Tady bude parní sauna, tady se nám orosí kamera. Jo. Tak, necháme tam tu páru, ať si tam hezky páří. No, ale koukněte, i ta převlíkárna, ta šatna, celkově to tady jako vypadá zastarale. Já bych rád natočil ten bazén, ale u bazénu tam sedí takový elegantní, seriózní, prošedivělej pán, který jako fakt vypadá na rozdíl ode mě, že do toho hotelu patří. Má tam takovou jako pohodu a teď tam přijdu já, tyjo, plešou, tyjo, pojďte se podívat, ten bazén, ne, tyjo, to je boží. Jak to vymyslíme? Je to až nepřirozený ticho, jo, ale daří se mi natočit tuhle část bazénu, kde nikdo není, takže bazén vypadá takhle. Sám o sobě bazén je docela fajn, to zázemí už tak hezky nevypadá. No a tady napravo ode mě je pár lehátek, taková relaxační zóna, ale tam už jsou právě jiní hosté. Jo, tady to natočím tady takhle, abych nikoho nenatáčel. A já myslím, že pro naše účely asi stačí, abyste si udělali představu o tom spáčku tady. A pokud nechcete dávat 200 za vodu v minibaru, tak tady je k dispozici v rámci wellnessu. Já jsem myslel, že se vykoupal, když jsem viděl, že v tom bazénu plave taková mladá holka a snaží se plavat tak strašně potichu, protože ta atmosféra tam je taková tichá, tak mi to přešlo. Takže řekl bych, že mnohem díl jsem hledal župan, než
Kolik času jsme strávili ve spa. Ale pro mě, přátelé, je nejdůležitější, že jsem vám to ukázal, že máte představu, jak to tady vypadá a jaká je tam atmosféra. Jako v hrobě. Teď jdeme jíst. Teď jdeme na snídani, která by měla stát 33 € a podle některých hostů za to nestojí. Tak uvidíme. Tak, zdá se, že je to tady. Voilà. Tak, 33 € za tolovýho účtu a budu usazen. Can I sit here next the wall? Here is great. Říkal jsem si, jestli tady nebudu vypadat nepatřičně v té košili s krátkým rukávem, ale vedle mě si sedla rodinka a mají na sobě fotbalový drezy, takže dobrý. No, popojedem. Kromě bufetu tady mám možnost objednat si vajíčka. Vejce na jakýkoliv způsob. Míchaná, smažená, vařená na měkko, vařená na tvrdo, omeleta, Le Royal Egg se slaninou a emmentálem, vejce merenik, avokádo. Palačinky, francouzský toast anebo kaše. Dáme si francouzský toast, to už jsem dlouho neměl. Pojďme se teď podívat na ten bufet, začneme sladkým pečivem, tady jsou nějaký sladký chlebíčky, ale tady tenhle je asi i s krémem. Jak se to do mě všechno vejde, já bych si dal všechno. Tady šneček rozinkovej, pan au chocolat, tady nějaká kapsa, tohle vypadá něco skoro jako Nutella, bagetka, ale jo, my jsme blízko Francie, jasně, tady, to bude dobrá bagetka. Nějaký houstičky, něco, ne, to nejsou kajzerky, ale nějaký houstičky, džemy, tady další chleba, ten vypadá, že bude sladký, uvidíme, zkusíme, muffinky, pojďme pokračovat. Koukají to na mě zvláštně, ale usmívají si u toho, takže snad dobrý. Tady je tahle věc, Albran, nebo jak se to, protože já jsem na to narazil ve Španělsku si prostě z anglickou výslovností vůbec nelámou hlavu, takže v reklamě tam slyšíte Colgate, takže i když to třeba čte Albran, tak prostě Španělé to vyslovovali Albran a je to vlastně jako má to spoustu vlákniny, fakt obrovské množství vlákniny. Já vůbec nevím, jak se to řekne česky. Tak, máslíčka, tady bude asi sladký, slaný, veselá kráva, sýr. Tak, ale cheddar bych si dal, na ten jsem měl nedávno chuť, takže za cheddara jsem rád. Losos, další ryby, tady je co nějaký paty, tady je nějaká paštika v něčem, v nějakém těstíčku. Salámy, nakládaný okurky. Tady tohle vypadá jako guacamole. Jo, to je guacamole. Cibulky a rukola nebo nějaký podobný zelený salát, který mi moc nechutná. Rajčátka, řetkvičky, kiwi. To bude nějaký smoothie nebo něco. Ovoce. Omlouvám se za to cukání kamery, občas to jinak nejde. Jsou to asi velmi pet friendly, protože tady běhá pes. Ovocný salát, nakládaný ovoce. Jo, hele, je to zajímavá snídaně. Nevím, jestli je adekvátní cena 33 €, ale snídaně je to zajímavá. Muffin bez glutenu, bez lepku pro celiaky. Tak, fíky, že jo? No jo, tady mají i fíky, tady nějaký suchary. A tady paní dělá fresh. Už se mi stůl plní jídlem a pitím, a to jsem si ještě objednal omeletu a francouzský toast, ale pokud na ta teplá jídla nechcete čekat, tak si míchaná vejce můžete dopřát i tady, můžete si dopřát i párečky a slaninu, která vypadá úplně úžasně. A tady je co? A tady jsou nahřívaný talíře. Čeká mě náročný den, budu potřebovat spoustu energie, objednal jsem si Doppio. No, moc silný není. Zajímá mě, jestli ten chlebík je sladký nebo slaný pečivo. Na první pohled vypadal jako slaný, teďka na něj koukám, možná je sladký, nebo naopak. Pojďme ochutnat ten chlebíček. Ale je přesně takový, jak chutná, napůl slaný, napůl sladký. Na výběr jsou 2 másla, sladké a napůl slané, takže jako vždycky, když tu možnost mám, volil jsem napůl slané. Dám si bagetku s tím jejich máslem. Máslo i bagetka vynikající. Co? Cheddar. Mimochodem, nedávno jsem zjistil, co je americký sýr. Já jsem si to vždycky zaměňoval. Cheddar a americký sýr. Americký sýr je vlastně cheddar naředěný vodou plus nějaký chemikálie, aby ta voda v tom držela. Zajímavý, že?
Vynikající. Co slanina? To už na první pohled vypadá, že bude dokonalá. To je sen. To je sen, přátelé. No. Co džusy? Jaký tady mají džusy? První fresh. Fresh je zajímavá věc, protože mi přijde, že po freshi jdou jak slípky po flusu chudý i bohatý. Normálně vždycky, když je v hotelu fresh, ať už je to luxusní hotel nebo normální, tak je vždycky hned pryč a lidi se po ně můžou utlouct. To je boží. Se vůbec nedivím. Pak je tam nefresh, ale zase gripovej a já mám grip rád. Dobrý, výborný. Právě jsem vytvořil něco jako vlastní tapas, pinchos nebo chlebíček. Naprosto famózní záležitost. Zkuste to někdy doma. Pečivo, máslo, salám, nakládaná okurka, nakládaná cibule, boží. A pak mě zajímá, co je tohle. Nahoře nějaký krém. Je to nějaký chlebíček. Takže co to je? Co je to za krém a jak to bude chutnat? Vynikající. A pozor, už tady máme omeletu. Merci beaucoup. Merci, super. No, tak jsou tady rychlí. Přátelé, ještě než se pustím do toho slaného, tak si dám ještě jedno sousto tohohle výborného chlebíčku. To pečivo, ten piškot, je úžasně jemnej. Do toho ten poměrně výrazný krém a nahoře vrstvička čokolády, to je boží. Hej, to nemá chybu. Ale teď už je před mnou omeleta. Takže co tahle ta omeletka, jaká asi bude? Já jsem poprosil, aby mi ji udělali se šunkou, pořádně a z obou stran. Tak co, jak se jim to povedlo? Hele, no, z obou stran, jako trochu z toho něco teče. Já to mám fakt rád, že to je jako kus umělé hmoty, jo. Nějaký povýšenec by mohl říct, že jsem barbar, ale já si myslím, že nikdo nemá legitimitu mě nařizovat, jaký mám mít chutě a co mi má chutnat. Výborná. Ta omeleta nemá chybu. Tady vidíte můj francouzský toast, ale hlavně jsem chtěl ukázat tohle. Konečně jsme zase narazili na restauraci, kde mi odnesli všechno ze stolu, co měli, to znamená talíř s příborem a dostal jsem nový příbor. Za ty roky, co tahle videa točím, je to snad druhá restaurace hotelová, kde se tohle odehrálo správně, jak mělo. A bylo to tady a předtím to bylo u Polreicha. Takže za tohle chválím. Tenhle ten hotel je skvělej. Co je vlastně francouzský toast? Na Wikipedii se dočtete francouzský toast, neboli pavésky. Je levný pokrm z bílého pečiva. No a to pečivo je obalený v těstíčku z vajec, mléka, cukru, tuku a tak dál. Takže pojďme. To je asi nejméně sladký francouzský toast, jaký jsem jedl. Zvláštní. Není špatný, ale je fakt málo sladký. No a snídani zakončíme ovocem. Je tam greb. Tak takhle hořký greb jsem ještě v životě nejedl. A ananas by mohl být malinko lepší. Už pomalu odcházím a všiml jsem si lahve. Co pak to máme? Šampaňské to není. Ne, je to lucemburský. Lucemburský šumivý víno. Aspoň je to místní, to je super. To byla snídaně, co? Se z ní úplně kutálím. Tenhle ten hotel na mě dělá opravdu dobrý dojem. A přesto, že se tady cítím luxusně, tak tady v celém hotelu panuje taková uvolněná atmosféra. Takhle má prostě vypadat luxusní hotel, kdy ten host se prostě cítí dobře, i když on sám není úplně luxusní, jestli mi rozumíte. A rád bych viděl tu slunečnou terasu. Já když jsem četl, že to má terasu, sluneční terasu, sun teras nebo něco takového, tak jsem si asi trošku představoval, že tady budou opalovací lehátka, byť teď asi ne úplně používaný, protože je 9 stupňů. Ten podzim přichází tak nějak rychle, no. Ale jo. Hele, a dole jsou vodopády dokonce. Teď už se pojďme podívat do supermarketu v centru města. Neděle ráno a je tady docela mrtvo.
skutečně jenom pár lidí. Ono všeobecně ani včera tady nebylo moc lidí. Je tady poměrně málo turistů, takže pokud máte rádi města, nešetříte každou korunu a nemáte rádi přeplněná centra měst, tak Lucemburk se vám bude líbit. My teď půjdeme sem, Delhaize, Proxy, u nás se podobný supermarket jmenoval Delvita a já si myslím, že ačkoliv jsme v centru, tak tohle je ten typ obchodu, který by mohl mít normální ceny i v centru. Na rozdíl od Německa otevřeno i v neděli. Zase mě napadlo, že to možná je tím, že jsme v centru, ale koukal jsem se i na obchody mimo centrum, v okolí Lucemburku a všechny jsou v neděli otevřený. Tak pojďme jim zkontrolovat ceny. Čím začneme, přátelé? Čím začít? Tak třeba láhev vody, 74 centů. Najdeme tu česká piva, zatím jsme měli štěstí všude. Kozlík nebo Staropramen, Plznička, vždycky jsme nějaký český pivo našli. Vypadá to, že tady budeme poprvé neúspěšní. Je to možný, že nenarazím ani na jednu českou láhev? Tak pojďme mrknout na Heineken. Hele, láhev Heinekenu euro, je to 4 litrů. Mně přijde docela v pohodě. Litra půl Coca-Coly 2 eura a 26 centů. Vejce, za kolik mají vajíčka, takže 6 vajec v nějaké slevě 2 eura, bez slevy 2,20. A tady je 10 vajec za 2,90, respektive za 3,22. Asi musíte mít nějakou kartičku nebo něco. Co máslo? Mrkneme se na máslo. Tak tady máme másla. Hele, tak tady je nějaký máslo za 3,59. 3,24, to je velký máslo docela, kolik to bude, taky tak 4 kg, ne? Takže pro představu, mají tu překvapivě levný Pringlesky, tady ty jsou za 3,22, ale sladká paprika dokonce jenom za 2,56, to je dobrý. Co alkohol? Pojďme se podívat na něco, co známe. Aperol za 12 eur, 7 je hodně dobrá cena podle mě. Ještě mrkneme na džusy, hele, tady 100% euro 84, to jsou, jako není to výrazně vyšší ty ceny než u nás, jako jasně, o něco málo vyšší, třeba to máslo s mi přijde, ale jinak. A hlavně pro ně z jejich příjmy to je úplně zadarmo. Zase na druhou stranu je potřeba vzít v potaz to, že tady je šíleně drahý bydlení, takže ono potom na to jídlo už nezbývá tolik, kolik by si člověk mohl myslet, že zbývá, jo, při těch jejich cenách, ne, že by měli málo peněz, ale chápeme se, že jo. Včera, když jsem si tady v tomhletom obchodáku kupoval bundu, tak mi prodavač, který mě kasíroval, řekl, že když se u nich zaregistruju, tak mám nárok na kupon nebo nějaký voucher na 20 eur, který můžu využít následující den. Třeba si tady za 20 eur koupit tričko. Říkám, to je super, dneska je neděle, to znamená následující den a takovouhle otevíračku jsem ještě neviděl. Dimanche, neděle od 14 do 18. Oni mají otevřeno až odpoledne, to já už tady bohužel nebudu, takže je škoda 20 eur, nevadí, ale jsem zvyklý na to, že v neděli je otevřeno normálně, že je zavřeno, nebo jako ve Francii to bývalo a možná to ještě je, že je do 12:30, že mají otevřeno supermarkety do 12:30, ale od 2 do 6, to jsem ještě neviděl. Ještě jsem se musel zastavit pro suvenýry pro děti, aby jim nebylo líto, že byl tatínek tak dlouho pryč. Aspoň 2 symbolické plišáčky s nápisem Lucemburk, ať mají radost. Když jsem zmiňoval ty ceny bydlení, tak tady máte apartmán 10 minut od centra města, 95 metrů čtverečních za 2300 eur, to bude bez služeb. A nebo jsem našel apartmán, tak kde pak ho máme? Tady, apartmán, byt, 120 metrů čtverečních na prodej a 980 000 eur. 1 000 000 eur. Tak nějak mi přijde, že vám ještě něco tady v Lucemburku dlužím. Že bych měl to město ještě jednou projít a dojít sem k Velkovévodskému paláci za světla. A ano, za světla a v době, kdy tady před branami Velkovévodského paláce stojí stráž. Já jsem teda čekal, že budou 2, ale je tu jenom 1. V každém případě přišlo mi fér udělat těch pár kroků, dojít sem a Velkovévodský palác natočit za denního světla. No a teď už do hotelu, zaplatit hotelový účet
Docela se té částky bojím. Lucemburk je zajímavý město. Nepřijde mi nějak extra výjimečnej. Nezanechává ve mně takovou stopu jako třeba Řím, Benátky nebo Paříž. Ale to je samozřejmě věcí vkusu. Někdo tady může být nadšený, že tu není přelidněno, že je to taková menší, až komorní, útulná, klidná metropole. Velice multikulturní město, ale v tom dobrém slova smyslu. Navíc s dopravou zdarma. Co je pro mě mnohem víc fascinující než samotný Lucemburk, je Lucembursko. Ekonomický zázrak. Ale největší dojem na mě tady udělal hotel. Hotel, který nese název Royal Hotels and Resorts Lucemburg. Hotel s naprosto ukázkovým přivítáním, dokonale čistým pokojem, úslužným až servilním personálem a úžasnou, byť teda trochu drahou snídaní. Jo, fresh, francouzský toast, skvělý. Byť to tak zvenku možná nevypadá, tak tohle je skutečný 5hvězdičkový hotel, kde mají i uklízečky pokojské lepší vychování než recepční v mnohých hotelích v Česku. Opravdu. Není to zadarmo samozřejmě, takže jdeme zjistit, kolik nás to všechno tady stálo. Tak nakonec to není tak strašný. Nakonec platím jenom v úzovkách, tedy jenom 320 eur. 270 pobyt, 33 snídaně a 17 eur je parkování a žádná dodatečná poplatek. Jo, žádná dodatečná poplatek, tak je to správně, za nabíjení jsem neplatil. Tím pádem jsem vás ale mystifikoval. Hodina tady mě nestojí 900, jak jsem přišel na 900, hodina tady mě stojí jenom 4 kila. To znamená, že když jsem byl včera 4 hodiny venku, no, tak mi to stálo jenom 16 stovek. A to je dobrý. Pápá pokojíčku, po dlouhé době se mi nechce z hotelu, věřili byste tomu. Už mi přivezli auto přímo před vchod, to je úžasný. To se mi líbí. Tady se fakt cítím dobře. Já použiju hlášku, která vždycky nesmírně pobaví moji manželku, ale sem se naprosto hodí. Tady v tom hotelu se ke mně chovají tak, jak si myslím, že jsem důležitý. A teď už pojedeme do Schengenu. Ještě se projedeme městem, po kterém jsem nachodil asi 16 kilometrů za ty 2 dny. Není to nějak extra moc, ale na to, jak je Lucemburk malej, jsem tu nachodil poměrně hodně. A třeba na téhle straně města jsem vůbec nebyl. Hele, letadlo. Nevím, jestli ještě stihnete vidět, ale asi už ne, to je škoda. Letiště je totiž poměrně blízko centra, takže letadla tady létají poměrně nízko nad hlavami. Jenom pro zajímavost, teďka jsme u nádraží, takže předpokládám, že ta pěkná budova přímo před námi bude budova nádraží. Vypadá tak. A mě opravdu fascinuje, byť teda jako hromadnou dopravu moc nemusím, že tady meziměstské linky jsou gratis. A gratis byste se dostali i sem, do 5000 obce Schengen. Možná se někteří ptáte, proč jsme tady? Možná proto, že tady za mnou je Lucembursko. Tady přede mnou na druhém břehu je Německo a tamhle, pár set metrů odstud, možná ani ne, je Francie. Schengen je malá vinařská obec, ale mnohem důležitější je, že tady roku 1985 byla podepsána dohoda o volném pohybu. Věřili byste, že Česko je členem Schengenu až od roku 2007? Teprve 17 let. Mně přijde, že jsme tam od jak živa. Byť i já si ještě vzpomínám na kontroly na hranicích, a to si vzpomínám na kontroly na hranicích i jako dospělý člověk, kdy jsem už řídil cestou z Německa, málem jsem paní slečně celnici málem přejel nohu chudině, no a teď už by se to nestalo snad. Přesně na tomhle místě jsem byl před několika lety s manželkou a nevím, proč jsem si tehdy myslel až doteď, že je to loď a teď koukám, že je to z betonu, že to asi úplně loď, i když tam je kotevní lano, nebo ne kotevní, ale tam je to uvazovací lano, takže možná je to loď, betonová loď. Což vlastně betonové lodě existovaly, ale teď se tam dostat evidentně nedá. My jsme tam tehdy byli, tam bylo takový malý
muzeum, no, taková výstavka spíš. Spousta lidí pořád říká, jak se máme špatně a víte co? Vůbec se nemáme špatně. Naopak bychom mohli být hrdí, že jsme v tak elitním spolku s tak bohatými zeměmi, jako je Lucembursko, Dánsko nebo Německo. Jasně je tam třeba i Španělsko, ale to teď pomineme. Dělám si srandu, já vždycky musím trošičku narazit na Španěly. Koukněte, tady Rumunsko a Bulharsko jsou tak jakože stranou, protože, a to jsme si říkali ve videu z Rumunska, že sice Rumunsko je členem schengenského prostoru, ale řekněme, že tak jenom napůl, no. Zatím se to týká jenom námořní a letecké dopravy. Na silnicích jsou ještě kontroly, já jsem si je užil letos v Rumunsku až hodinu jsem tam čekal, humus. Koukám, že je to velice rušný místo, je tady hlouček lidí hned vedle slovenské vlajky, koukněte. Ale nevím, jestli koukají na slovenskou vlajku nebo na ten sloup. Jo, aha, tady má každý člen svoji hvězdu a ty lidi koukají na ty hvězdy, na ty plastiky. Něco jak Entropa od Davida Černýho. Hele, tohle bude Slovensko. Jo, to vypadá na Slovensko. Dobře, to budou Tatry. A jsme někde my Češi. Ale tady to bude Dánsko, to poznám podle toho lega, vidíte Lego? Švýcarsko, byť není členem Evropské unie, je členem prostoru, schengenského prostoru, myslím, že podobně je na tom i Norsko. Tulipány, jako fakt, to bude asi Holandsko nebo Nizozemí. A my, ne, tohle vypadá spíš na Německo. Brandenburská brána, Berlín, čurací chlapeček, Expo, Brusel, Belgie a já už vidím Česko. Hele, já vidím Česko. My jsme jako vysoko tady takhle, což je dobře být vysoko. Na druhou stranu blbě se to zabírá. Takže tady, počkejte, já vám to natočím tu kameru, vidím, hele, tohle bude Prašná brána, tady, hele, pivo. Jo, je to Česko, koukněte, tohle je naše plastika. Paráda. Ve spoustě věcí mě Evropská unie štve. Věřte mi, že mě štve mnohem víc než spoustu z vás. Ale na druhou stranu tohle je super. Jo. Bohužel, ve společnosti se objevují, přijde mi, jenom dva takový jako extrémní názory. Jo? Evropská unie je boží, je to nejlepší na světě a nic bych nezměnil, versus všechno je na prd. A vystupme z Unie, zničme Unii a ono je jako málo kdy se ozývají hlasy, hele, ta Evropská unie je vlastně super nápad, Schengen je boží, ale některé jako nápady jsou fakt jako krávoviny a pojďme to udělat nějak jako rozumnějš. Třeba tohle. Víte, že já miluji elektrické auta, nerad jezdím ve spalováku, ale to je můj názor. Ale do prčic přikázat 500 milionům lidí, nebo kolik lidí žije v EU, tak jsem se moc nesekl, 450 milionů lidí, tak přikázat takovému množství lidí, že za 10 let budou jezdit jenom v tomhle, nedává smysl. Víte proč? Tesla je americká, BYD čínský a my tady v Evropě, patrioti prominou, neumíme udělat dobrý elektrický auto. Zatím ne, uvidíme za těch 10 let, jak to bude vypadat, ale do prčic nařídit, že se tady budou prodávat za nějakých 10 jenom elektrický auta v době, kdy to prostě fakt neumíme jako Evropani, není dobrý nápad. Přátelé, děkuji moc krát, že jste se dívali, vážím si toho. Dnešní a včerejší natáčení mě extrémně bavilo, tohle je koncept, který se mi líbí. V těch hlavních městech budeme pokračovat dál, samozřejmě budeme točit i u nás v Česku, na Slovensku, všude, kde se naskytne něco zajímavého. Přátelé, budu moc rád, když mi dáte odběr, like, těším se na komentáře. Nestíhám bohužel na ně odpovídat, ale vždycky si je moc rád přečtu. Takže pište komentáře, lajkujte, samozřejmě odebírejte, nezapomeňte, že každou středu a každou neděli jsem tady pro vás. Máme soutěž o 5 knih z Pronevěra. To je ode mě pro dnešek všechno, mějte se moc fajn. To byl váš pan Plešatý. Čau.